v podradoště má zpracovánu strategii, kudy a jak by mělo pokračovat o vzdělávání ve městě na dalších deset let. Radnice ji teď vydala i v tištěné podobě. My bychom si přáli, aby zrovna tato strategie nebyla jedním z 15 dokumentů, které visí na webu města, ale tam se k ní právě může každý z rodičů dostat a může si ji přečíst a v tuhle chvíli jsme ji vydali tak, aby byla i v každé zborovně, aby do ní učitelé mohli nahlížet vždycky, když potřebují, aby vlastně připomínala i existenci celé té strategie, na které bychom společně potřebovali deset let pracovat. Materiál ukazuje, jak mohou výuku dětí v Rožnově ovlivňovat ředitelé škol, učitelé, ale také rodiče jak by se mělo školství ve městě rozvíjet v 21. století. My jsme v rámci strategického plánu neměli pokrytou oblast školství a rozhodli jsme se, že tady půjdeme spoluprací s externím odborníkem, která si myslím, že se nám hodně vyplatila, protože celý ten dokument je mimo jiné postavený na hodinách rozhovoru s řediteli a ředitelkami našich škol a školek. A, to se nám velmi osvědčilo i u některých jiných strategií, že se nejvíce času věnovalo hloubkovým rozhovorům s klíčovými aktéry, kteří denně utvářejí tu oblast. Autorem je uznávaný výzkumník a analytik Karel Gargulák, který pracoval také na celorepublikové strategii koncepce školství pro dalších deset let. Poté také pracoval pro Eduin, což je platforma, která se snaží posunout do vzdělávání do 21. století. tedy ta kombinace zkušeností pro nás byla velmi užitečná. Strategie ukazuje například, jak s kvalitní předškolní vyučování, výuku cizích jazyků, zavést digitální technologie do výuky, ale také jak může město nebo ředitelé změnit areály škol. Ve školách by se určitě mohlo pokračovat v modernizaci základní infrastruktury. Nemyslím teďka vybavení tříd nebo výměna podlahovin, ale spíše třeba proměna celých jakoby, areálů základních a materských škol, aby byly, dejme tomu, modernější, kultivovanější, žáci a děti se v nich cítili lépe a například v nich trávili Volný čas. Nad strategií rozvoje školství, která vznikala v minulém roce, se zástupci města budou znovu setkávat s řediteli a ředitelkami mateřských a základních škol a řešit, co se má ve vzdělávání změnit. Pro mě rozsáhlý dokument zaměřený na školství a vzdělávání nemá žádné jiné změst z Línského kraje. Vitevní pole se v pondělí 7. února proměnila plocha před frenštánským centrem volného času Astra. Bojovníci z meči se utkali o panenku Afrodité a poražení pak museli udělat 15 dřepů, aby zocelili svá těla. I tak si děti užívali jarní příměstský tábor, který pro ně Astra připravila. Po bitvě se všichni přesunuli do tepla. Je to příměstský celotýdenní tábor na téma královské putování. Jde o to, že každý den navštěvujeme pohádky motivované nějakou zemí. Dnes jsme třeba v Řecku, zítra budeme v Rusku, tři ve Francii a zažíváme ty typické pohádky vlastně tady u nás. Momentálně jsme venku bojovali proti e, Aresovi, jakožto bohu války, protože jsme v Řecku. A v duchu Starého Řecka přichystali vedoucí i další hru. Děti měly za úkol nepozorovaně přenést plamen ohně a ochránit jej před ostatními živly, také před vodou. Když se na vás podívá, tak se nesmí nehýbat. A když se dívají nám, tak můžete jít dál. Cílem tábora je samozřejmě zabavit děti během jarních prázdnin a nějak v smyslu plně využít ten čas. Myslím si, že je to skvělá příležitost, jak poznat nové děti, jak si užít vlastně jarní prázdniny, když třeba zrovna nejdu z na dovolenou. A momentálně na tom příměstském jarním táboře máme okolo těch 12 dětí. Mně se líbí, že tu je tolik her olympijských. Mně se líbil, jak jsme hráli tady hokej. Takový. Mně se tady líbí, že tady jsou, je tady spousta her a líbil se mi ten tím, jak jsme tady hráli. Našla jsi tady nějaké nové kamarády? E, všechny. Co tě zatím nejvíc bavilo? E, ty hry, všechny. Kromě tohoto příměstského uspořádala Astra také pobytový tábor. Děti od 8 do 15 let si užili pobyt na chatě Pevnost s oddílem Artušovci. Rožnov v Podradhoštěm pokračuje v přípravách nového územního plánu. Ten má do budoucna určit, jak bude město vypadat s ohledem například na krajinu, životní prostředí nebo výstavbu nových budov. Máme zpracovatele územního plánu a jejím ateliér kontext, který je složený nejen z architektů, ale třeba i ze sociologů a, a z dalších profesí. A tento ateliér v tuhle chvíli provádí. Průzkumy v území. Znamená to, že si musí nachodit celé město, načíst si všechny podklady, které k němu existují. Územní plán má řešit i tzv. modrozelenou infrastrukturu. To znamená, jak zkvalitní život mezi už existujícími budovami, uspořádáním například nových vodních ploch nebo rostlin. V poslední době třeba diskutujeme o tom, že sídliště, která už jsou stará 50 let, je zapotřebí nějakým způsobem přestavět. Diskutujeme také o tom, že průmyslová zóna už má možná dneska nějaké jiné požadavky a musíme se bavit o tom, jak jednak v už zastavěném území budeme nově fungovat a budeme se taky bavit o tom, jak fungovat mimo to zastavené území, kde se ještě stavět může, kde se stavět nemůže. Rožnovský územní plán bude řešit také podobu a možné využití volné krajiny v okolí města. Aktuálně se nacházíme ve fázi, kdy sbíráme podněty od občanů. Někteří občané již podněty ke změně územního plánu podali, v tom případě je není nutné zasílat znova, máme je zaznamenány a budou následně vyrozuměny. Pokud někdo chce podat nový podnět do územního plánu, může tak udělat do posledního února letošního roku na oddělení územního plánování. Na březen pak chystáme to setkání a projednání s veřejností, kde bude aktuální podoba územního plánu představena. Není to proces, který by byl za rok hotový, bude to minimálně tři roky trvat. A na podzim letošního roku by mělo být připraveno zadání územního plánu, které bude schvalovat zastupitelstvo města. Současný územní plán Rožnova pod Radhoštěm je z roku 2011, úpravami pak prošel v letech 2014 a 2017. to sídliště je hlavně nutné posunout dál, protože ten stav, který tam dneska je, tak neodpovídá vlastně současným standardům. Tam se dlouhou dobu do něho neinvestovalo a každá věc prostě stárne, tak jako si člověk doma čas od času musí jednak uklidit, ale občas i vymalovat a občas i koupit třeba nový nábytek, tak stejně tak je to prostě v tom veřejném prostoru a tady už dospěl ten čas, kdy je opravdu potřeba vlastně do toho území znovu zainvestovat. I ve chvíli, kdyby tam se opravdu ty povrchy třeba měli jenom nahradit na stejných místech, tak to dává smysl, ale samozřejmě, když už se do toho bude investovat, tak je potřeba vlastně přehodnotit ty současné potřeby lidí, kteří tam žijí a navrhnout ten prostor tak, aby odpovídal současnému životnímu stylu. Změnili se od doby, kdy bylo to sídliště budovány, tak počty parkovacích míst, které jsou potřeba, nároky na tvrávení volného času a podobně, takže tak, aby to tomu současnému životnímu stylu odpovídalo. Tak za prvé přibydou teda parkovací stání. Parkovací stání, které v současné době jsou nelegální, tak se pokusíme vlastně, nebo pokoušíme dát tak, aby byly legální. A druhým tím tématem je vlastně nějaká revitalizace té zeleně, která, kde je potřeba vlastně obnovit tu zeleň v některých místech. Třetím velkým tématem je vlastně Nějaké řešení odtoku srážkových vod, to je velké téma v současnosti, protože na jedné straně máme velké období sucha, a pak máme ale taky velké přívalové srážky, které dělají problém v kanalizačním systému, ale i v těch ulicích ve výsledku. Takže to řešíme pomocí systému zadržování vody v tom území krátkodobého, kdy vlastně se zpomaluje ten odtok těch přívalových srážkách takzvaných dešťových záhonech. Tak to bych řekl, že to jsou takové uh, hlavní věci a potom samozřejmě ta vybavenost, což je to téma, které opravdu uh, je spíše o té výměně těch prvků, ale tím, že ty prvky už tam dost často vůbec nejsou, tak vymezujeme nové plochy, uh, kde uh, by lidé mohli trávit ten volný čas a snažíme se, aby to bylo tak, uh, aby třeba malé děti nebo rodiny s malýma dětma se dostali třeba na to dětské hřiště pro nejmenší, bez toho, aby museli přecházet silnici, aby to prostě bylo bezpečné. Potom samozřejmě starší děti už můžou tu silnici přejít, tam už to zvládnou, ale řešíme to tak, aby ta silnice byla natolik zpomalená, aby to bylo prostě pro ty pěší bezpečné. Myslím si, že to téma upřednostňování té pěší dopravy před tou automobilovou v té obytné zóně je velice důležité.